Hubnutí po Vánocích nemusí být horor. Dobrý den, ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Centrální kupák. Chcete se po vánočních svátcích vrátit zpět na svou původní váhu? Tak tady v Intersportu nám s tím pomůžou. Základem jakéhokoliv pohybu jsou boty. Ty rozhodně musí být kvalitní a vždycky je vybírejte podle dané aktivity. Motivací k pravidelnému pohybu může být také pořízení kvalitního a funkčního sportovního oblečení. Když se budete během pohybu dobře cítit, budete se na něj totiž i víc těšit. Skvělým společníkem do sportovních začátků vám budou třeba trekkingové hole. Pomůžou vám se správným držením těla, mírní dopady a aktivně do kůze zapojí mnohem víc svalů. Kvalitní spánek, zdravá strava i péče o tělo i duši, to vše k hubnutí neodmyslitelně patří. A jak na to si ukážeme tady v prodejně DM. Pro případ, že se při nebo po pohybu ozve bolest, sáhněte po bandáži. Ta vám poskytne potřebnou oporu, ať už jde o kotník nebo koleno. Naslouchejte svému tělu a pomáhejte mu taky zevnitř. Tady v DM Drogerii mají opravdu široký sortiment produktů zdravé výživy. Od polévek přes omáčky, ořechy a pečivo až po kávu. A co takhle udělat i něco pro zdraví naší planety? Zkuste příště zvolit k praní a čištění produkty, které jsou šetrné k přírodě a nezanáší spodní vody chemikáliemi. Právě ty jdou totiž velmi těžce odstranit. V centralu toho v oblasti ochrany životního prostředí a úspory energií děláme opravdu spoustu. Mrkněte se na náš web centralmost.cz. A najdete nás taky na sociálních sítích. Facebooku, Instagramu, YouTubeu a TikToku. Odměny za nákup, novinky, exkluzivní slevy, hry a soutěže, to je nová aplikace Můj Centrál. Stáhněte si ji zdarma na App Store a Google Play. Ať vám jde hubnutí jedna radost a já se na vás budu těšit zase příště u některého z dalších dílů našeho pořadu Centrální kupák. Tak ahoj a nashledanou.